Ahoj, vítám vás u nového videa, které je recenzí na knížku Harry Potter a ohnivý pohár, což je čtvrtý díl ze série Harry Pottera. Tenhle díl už je docela bychlička, v té nové reedici má 770 stran, takže mi dal trošku zabrat, ale i přesto se mi četl velmi rychle a já stále Harry Pottera naprosto miluju. Nemůžu říct, že by tenhle ten díl asi překonal ten třetí, protože já jsem nikdy ve filmovém zpracování tolik neměla ráda Vězně z Azkabanu, ale překvapil mě, strašně fakt mě bavil a asi bych řekla, že je tak na stejno s tou čtyřkou, ale ještě jsem nečetla žádný díl, který by to ještě víc překonal. Takže v tomhle videu vám zase řeknu, o čem tak ve zkratce je Harry Potter 4, jak se mi líbil a porovnám ho s filmem. Čtvrtý díl Harryho Pottera je hlavně o tom, že v Bradavicích bude probíhat soutěž tří kouzelnických škol. V Bradavicích právě dorazí studenti ještě ze dvou kouzelnických škol z Evropy, a to z Krásnohulek a z Kruvalu. Z každé školy bude vylosovaný jeden student, který se bude účastnit tří úkolů, které prověří jeho zdatnost, jeho schopnost kouzlit a spoustu dalších věcí. Co se ale nestane, když z každé školy je vylosován jeden člen, ohnivý pohár vyhrkne ještě jedno jméno, a to Harryho Pottera. Takže Harry Potter se i přesto, že nechce, musí zúčastnit kouzelnické soutěže a uvidíme, jestli přežije nebo ne. Musím říct, že tenhle díl byl opravdu zase skvělý, že mě bavil, i když musím říct, že mě víc než ty scény ze školy a z takových těch normálních právě dnů, které se hodně opakovaly, bavily scény, kdy probíhala ta soutěž, kdy tam dělali spoustu různých věcí, kdy tam fandili, a takové to něco nenormálnějšího, co se v každém díle mění. Uchvátilo mě, že na začátku je vlastně popisován Fanfrpál, mistrovství světa ve Fanfrpálu, což v jiných dílech nebylo, my jsme vždycky byli svědkem, jak ve škole hráli Fanfrpál, ale oproti tomu mistrovství světa bylo něco opravdu obrovského a ohromného a ta část mě strašně bavila. A právě potom mě bavilo ty úkoly v tom poháru tří kouzelníků, které byly naprosto skvělé. A nejvíce bych řekla, že mě bavilo tak posledních 100 stránek, které vám bohužel nemůžu vyspoilerovat, ale ti, co to četli, určitě víte, co se tam stane. A je to vlastně po třetím úkolu a bylo to naprosto super. A celou dobu jsem se těšila jenom právě na tu scénu, protože jsem ji znala z filmu. A ještě v knižce to bylo mnohem lepší, protože to tam bylo víc popsané a bavilo mě to moc. Za co určitě knize dávám plusové body, je, že se tam objevil Dobby. Dobbyho domácího skřítka můžeme znát z druhého dílu, z knihy i z filmu. Jenže ve filmu Dobby ve čtvrtém díle vůbec není a tady byl. A já jsem z toho byla strašně nadšená, protože Dobby je naprosto skvělý. A nebojte, není to fakt spoiler, jenom prostě, že se tam ta postava objeví a já ho naprosto miluju. A prostě Dobby je skvělej a doufám, že bude i v dalších dílech. Já vím, že bude vlastně v sedmičce, ale doufám, že se objeví i v těch dalších, prosím, protože Dobby je fakt naprosto skvělej a já ho miluju. Co ale bohužel knize musím trošku srazit body, je to, že Snape se tady pořád choval otřesně, úplně nesnáším profesora Snape'a. Ve filmu já ho mám tak strašně ráda, ale v knize ne, prostě zatím mě nějak neoslovil, přijde mi strašný, nemám ho ráda. Ve filmu ano, tam je úžasný, ale tady ne. Taky mi přišlo, že právě knížka s filmem se hodně liší v tom, že některé postavy, které jsou právě ve filmu vybarvené, takže jsou jakoby suprové a fakt jako se vám zalíbí, tak v knize jsou hodně takový jako, že nemáte rádi. Například je tam Cedricův otec a ten ve filmu je na Harryho strašně hodný a má ho fakt rád, ale v té knize je prostě k němu takový jako zlej a mně se to úplně nelíbí. Takže tak no, takže bohužel kniha vždycky vám tak nastínuje ty postavy špatně, zatímco ten film chce, abyste si je oblíbili. Taky se mi líbilo tady v té knize, že tam bylo hodně ukázáno, že Hermiona se z ničeho nic nedělá. Už to není taková ta šprtka, co na všechny práskala, tady ani jednou na nikoho nic nepráskla. A už se i méně učila. Takže to mi přišlo super. V tom filmu to tam ani není tolik znát, protože v těch předešlých dílech ona až tak velká šprtka a práskačka nebyla. Ale právě tady je taková fakt v pohodě, z ničeho se nic nedělá, z žádných článků, co se o ní píše ani tak. A je prostě skvělá a fakt Hermiona je zatím moje jakoby nejoblíbenější ženská postava tam. Protože je kniha mnohem právě obsáhlejší, tak obsahuje víc scén než ve filmu. Což se mi líbilo, že právě tady bylo víc rozepsáno, například to mistrovství světa, které ve filmu je i tak jako utnuto, že se tam až tolik věcí nestane, ale tady je to právě popisované. Ta zápletka na konci, když je rozuzlená, tak je malinko jiná než ve filmu.
A musím říct, že možná mně se líbilo, jak to udělali ve filmu, jakoby tu celkovou zápletku. Ale v knize byla taky dobrá a byla aspoň vysvětlena. Ale jakoby v tom filmu mi to přišlo některé věci víc logické, než třeba v knize. Já si pamatuju, že když jsem to začínala číst, tak mi jedna holčina psala, že ta zápletka celkově je úplně jiná než ve filmu, což mi tak úplně jakoby nepřišlo, jenom pár nedokonalostí tam bylo trošku jiných, ale přesto to bylo něčím tak jako... Ta kniha fakt je jako zajímavá tím propracováním a tak, ale v tom filmu to mělo takovou ještě jiskru do toho a to se mi líbilo. Na konci jsem dokonce i trochu brečela, protože ten, kdo četl, ví, co se tam vlastně po tom třetím kolu stane. Jo, takže tam jsem brečala u toho, ale jinak je to fakt skvělý. Jsem strašně ráda, že v tomhle díle dostal velký prostor Cedric Diggory, kterého fakt naprosto miluji. V tom filmu je úžasný, miluji ho i v té knížce. Fakt je skvělý a tenhle díl mě strašně moc bavil a už se těším, až se přečtu další díly. A já vám fakt Harryho Pottera moc doporučuji. Kdo ještě nečetl, šupky dubky do něj.